dnes jsem si koupil nový stroj, který vám ho ukázat. Takže je to Yamaha 50/20, já vám to někdo předěl před náma na 21, takže tam jsou ty plechy 21. A je to ještě nedodělaný. Zatím jsem vyjel docela včera, napínáky jsme museli udělat, motor trošku se musel generálkovat. A elektrika ještě taky není hotová. Karburátor jsem musel koupit novej. Indička i motor fungovaly. Jenom tam pán byl vyčúranej, podal nám to takový v rozkladu. Nechtěl nic mluvat. Nebylo to absolutně vidět na tom. Takže spíš tam byl jen tak hozený, přidřený motor. Karburátor vykuchaný úplně, že byl jenom prostě karburátor a zde nic. Potom tady prostě ty dražší věci na tom absolutně nebyly. A tam jsem to nějak trošku složil. Já a zatím to vypadá takhle, jo? Takže zatím to je jenom taková splátanina ještě. Takhle. Můžete vidět tu příjemu. Takže nemá to stránek, brzdu zadní, ale to nevadí. Závodníci, ty co chtějí vyhrávat, tak brzdy nepotřebují, funguje to jenom ta přední trochu. Podle téhle fotky bych si chtěl udělat toho pionýra. Takže dávejte lajky a vyvěsím lajky, dejte odběr, budu za to rád, tak čusák!